Tak, už vás vidím. Tak jo, zdravím vás, Simono. Dobrý večer. Dobrý večer, super. Jsem moc ráda, že se připojení podařilo. A tak ještě třeba minutku, dvě počkáme, aby se připojili, nebo aby jsme měli víc těch sledovatelů. Takže koukám, že tam je teprve jenom jeden na nás kouká, takže ještě bychom chvíli počkali. A pak se do toho pustíme, já vás představím a budu se vás ptát. Jo, určitě. Já jsem si něco připravila, nějaké ty otázky, co jste dělali, tak uvidíme. Tak jo, super. Tak já jenom ještě ve stručnosti představím projekt Kurzy z obyváku, než se do toho pustíme. Kurzy z obyváku založila Andrea Selzerová a mě přivzala k tomu, abych lektorovala právě tvůrčí psaní v rámci kurzu z obyváku a učím jak online, tak naživo. Mám takovou mini akademii o 8 lekcích a kdo chce, ať se podívá na webové stránky kurzysobyváku.cz, kde se vlastně může najít opravdu na míru, co mu sedne, jestli se chce potkávat naživo, nebo jestli by třeba radši právě jako opravdu v tom svém obyváku byl a pracoval přes internet, přes počítač. A i tam je vlastně více možností, jak vlastně spolupracovat vlastně s těmi autory. Takže to bylo jenom ve stručnosti o kurzech z obýváku a teď se teda vrhneme na naší autorku Simonu Paulišinovou, která vydala teďka knížku Člověk nemůže mít všechno, tak se ta knížka jmenuje. Já bych jenom ve stručnosti o Simoně něco pověděla. Simona je totiž hodně houževnatá, jde si za svým a je hodně kreativní. Vlastně za celý svůj život už hodně věcí stvořila. Vlastně vede i keramickou dílnu, s manželem opravili, což je asi takový největší, co udělala, opravili mlýn Okoř, o který ale pak vlastně přišli, takže i to jí třeba nějakým způsobem mohlo poznamenat v tom psaní, že vlastně pak měla o čem psát. Vlastně pořádá, že jo, nějaký různý sešlosti, na tom mlýně Okoře dělala různá autorská čtení, a říkala tomu salony, takže opravdu Simona je velmi kreativní a tvůrčí člověk. A já bych se vlastně chtěla bavit zaprvé o tom, jak napsala svoji knížku a o tom, jak ji vydala, protože to nás asi všechny zajímá, to, jak se vydává v dnešní době. Tak, mám první otázku na Simonu. Je taková hodně na tělo. Protože Simona napsala, je to takový soubor povídek, který je ale provázaný. A jsou tam tři ženské hrdinky. A každá je jiná. Jo. Ale nicméně každá vlastně má ze Simony něco. Jo. A každá vlastně si prochází něčím silným v tom příběhu. Takže moje první otázka je na Simonu. Jak vnímá dnešní postavení žen v dnešní době a proč si myslí, že je důležité o tom psát? Jo, tak pro mě je úžasný žít tady a teď v současnosti. Protože my ženy máme možnost volby. Můžeme si vybrat, jestli chceme žít svůj život pro rodinu, pro manžela, pro děti, nebo můžeme si vybrat, že budeme žít pro svou práci, pro své pracovní úspěchy, anebo třeba sami pro sebe, což jsou přesně ty mé tři hrdinky v knize, protože každá prostě žije ten život pro nějakým způsobem. A to třeba naše maminky ani babičky neměly tuhle tu možnost volby. Jo. V éře našich babiček jediná role ženy bylo vdát se a mít děti. A zase naše maminky žily v éře socialismu, kdy samozřejmě ta úzda volnosti pro ženu se trošku povolila, ale stejně, jako když se člověk vymykal společnosti, měl to hodně těžké. Takže pro mě je jako důležitý to rozhodnutí té ženy, která si může vlastně jako udělat to rozhodnutí, buď třeba budu žít život jako oběť, anebo budu žít život jako hrdinka. A to je strašně důležité o tom psát. O tom, že si sami můžeme rozhodnout, jak chceme žít. Dále se zeptám. Vlastně vy jste říkala, že jste tu inspiraci hledala hlavně sama v sobě. Tak
To by mě zajímalo, jestli jste se díky tomu psaní o sobě něco dozvěděla, jestli to bylo vlastně i takový terapeutický psaní trošku. Jako pro mě to bylo terapeutické psaní v tom, že díky tomu jsem se vyrovnala se svou minulostí, právě s tou ztrátou toho mlýna. Pro mě to bylo velmi těžké, protože vlastně to nebyl jenom prostor k bydlení, který teda byl úžasný, ale bylo to hlavně jako smysl života, protože jsem tam pořádala ty salony, autorská čtení, měla jsem takovou keramickou dílnu. Takže to pro mě bylo jako hodně těžké, takže to mi pomohlo. A jako sebereflexi tu knihu taky vnímám, ale já jsem vlastně už někdy v roce 2018 studovala arteterapii. A tam jsme se rok věnovali sebereflexi a poznání sebe sama. Takže jako pro mě už to bylo fajn to dát do té knížky. Takže jako to bylo pro mě taky důležité. A dozvěděla jste se něco o sobě teda díky tomu? No, samozřejmě. Třeba to, že člověk opravdu nemůže mít všechno. Jo, že člověk nemůže všechno, samozřejmě ta pointa je v tom, že se má radovat z toho, co má. A že štěstí je radovat se z maličkostí a užívat každého dne. Takže to je hodně důležitý. A tak já teďko. Dobře, super. Další moje otázka je, že jste vlastně říkala, že jste se inspirovala i hodně jako lidma ze svého okolí. A že kniha je napsaná s jejich souhlasem. A to mě zaujalo. Jo. Co byste dělala, kdyby nesouhlasili? No, tak bych nepsala o nich, protože samozřejmě taky se mi to stalo, že někdo nesouhlasil. Takže jako samozřejmě já si ctím svýho soukromí a soukromí ostatních a každému člověku dávám prostor, protože sama potřebuju ten prostor. Takže samozřejmě o tom člověku jsem nepsala a nepsala bych. To znamená, dobře, ale vy jste tu knížku napsala a pak jste ji dala přečíst? Ne, já jsem už jakoby těch lidí, který se to týká, tak jsem se jich ptala na to, jo, jestli jste to psala. Ano, ano. A byli mi takže jako vlastně oni i sami mi řekli svůj názor, jo. Ono tam je samozřejmě více postav třeba daných dohromady, jo, takže ono to není úplně jakoby jeden příběh jednoho člověka, je to všechno jako smíchaný dohromady a je samozřejmě ta fantazie, jo. Není to úplně reálný. Jasně. To jo, tomu rozumím. Já jsem si jenom říkala, jestli kdyby třeba nějaký řekl, že ne, jestli by se to přepisovala, pak to ne. To bylo ještě předtím. Dobře. Vy jste to vydala v takovým malým nakladatelství, který se jmenuje Čas. To by mě zajímalo, jak ta spolupráce probíhala. Jestli jste mohla jako si i vybírat třeba obálku, grafiku, nebo vůbec, jak to celé probíhalo? Tak já jsem si vybrala všechno, nebo já jsem si udělala všechno, jo. Takže bylo dobrá spolupráce a velmi rychlá, protože my jsme se spolu domluvili někdy s koncem července a 23. září mi ta kniha vyšla. Ale já už jsem vlastně měla všechno připravené. Já už jsem měla nejen teda napsanou knihu, ale měla jsem třeba už udělanou i editoring, že jsem vlastně oslovila Gabrielu Koštanovou, která mi dělala editorku, takže to jsem měla připravený. Měla jsem připravený i ilustrace, protože sama jsem si našla ilustrátora, v té knize jsou tři ilustrace a i vlastně ta obálka, takže to on mi dělal, takže vlastně všechno to bylo připravené. Já jsem si tu knížku tak jako vyťuntěla, takže já jsem měla i přes ten rozměr té knihy, jsem chtěla takovej tu vlastně materiál, který je, protože je to matová ta knížka, takže vlastně všechno jsem si vymyslela sama, ale s tím, že potom jsme jako dodělávali ty detaily, to samozřejmě jsme spolu odsouhlasovali. Takže vy jste to takhle, jestli tomu dobře rozumím, vy jste to měla připravené a pak jste teda poté oslovila tu nakladatelství. S tím, že už máte... Jo, já jsem měla už něco připraveného, nebylo to všechno, ale měla jsem ty ilustrace, jsem měla, už měla jsem přesně, jak si, aby ta kniha vypadala nějak v hlavě a pak jsme to samozřejmě spolu dolaďovali. Jo, ale takový to měla jsem fakt připravený toho, tu editorku, toho ilustrátora, jo, takže vlastně oni to přivedli akorát do těch tiskových dat, udělali samozřejmě korekci poslední gramatikou a vlastně potom jsme řešili spolu jako náhled toho, jak ty stránky mají vypadat, jo, kde bude ten proslov, nebo tak to jsme spolu potom řešili. Ale vlastně jsem si vymyslela sama.
Jo, super. Já to udělám takovou vsuvku jenom pro ty, co nás poslouchají, že některý nakladatelé to samozřejmě ocení, ale pak jsou takoví, kteří mají prostě svoje grafiky, všechno a třeba by mohli i s tímhle s tím mít problém, protože mají prostě svoji představu, mají nějakou redakční radu, která ovšem rozhoduje a to autorovo rozhodnutí je trošku jako upozadněné. Takže bych se tady Simony chtěla zeptat, jestli jakoby s tímhle s tím oslovila právě to nakladatelství, o kterém věděla, že takzvaně nebude dělat problémy, nebo když by třeba, dejme tomu, se ozvalo nakladatelství, které by řeklo, že vám to vydají, ale měli by tam podmínku, že chtějí vlastně změnit totálně všechno, co jste si vymyslela, tak jak byste k tomu přistoupila? No tak kdyby to financovali, tak to ráda nechám změnit. Ale samozřejmě já jsem si to financovala všechno sama, takže jako kvůli tomu bylo to. A hlavně jako já jsem to měla nějak v hlavě a potom s tím nakladatelským to tak jako přišlo samo od sebe, jo? Že to bylo takový, on samozřejmě má taky svoji grafičku, která to potom ještě jako dala dohromady, jo, jako ten náhled té knihy, to ještě bylo tak, jo, takže jenom já jsem vlastně dodala ten obrázek a vlastně to má vypadat, jakoby i ten, vlastně i ten fond toho písma, všechno vlastně bylo je stejný, jako mi to dal ten můj ilustrátor. Teď tady máme dotaz, to jsem vlastně chtěla říct, že kdybyste měli dotaz, co na nás koukáte, tak klidně do chatu napište, ono mi to tady nějak pomalu mizí, ale že jak dlouho jste Lašková s nápadem psát knihu, chtěla jste vždycky psát? No, já jsem tak 2-3 roky jsem laškovala s tím, jako napsat knihu, protože samozřejmě, když jsme prodávali Okoř, tak to bylo jakoby hodně těžký období a právě kamarádka jedna za mnou přišla a říká, hele, to bych chtělo napsat. Ty peripetie, protože ono to byly peripetie s tím prodejem, takže to tak jako bylo, jenže muselo to uzrát. 2-3 roky ještě trvalo, než vůbec jako člověk k tomu jako došel. Takže a knihu jsem vždycky chtěla napsat, ale jako neměla jsem žádný téma. To vlastně přišlo všechno samo sebou. A mě by zajímalo, teda, když je teď kniha na světě, což je samozřejmě jako úspěch, o tom žádná. Nicméně sama jste vlastně řekla, že vychází hodně knih. Fakt hodně, takže jak se v tom nestratit? Pracujete na nějaký propagaci nebo máte prostě nějaký plán, jak být víc vidět? No, jako snažím se stále, takže Instagram, Facebook, sociální sítě, to je asi jediný, co když člověk jako nechce a hlavně ani nemůže za to platit, jo, takže opravdu sociální sítě, takže mám Instagram, Facebook, fanpage knihy, mám svůj blog Ženy Talk, kde vlastně se můžu na tu knihu, kde je cestu té knihy, dozvědí se tam samozřejmě něco o cestování, o ženských tématech, o receptech, takže to je důležitý pro mě a snažím se dělat autorská čtení. No, tak. Jo, to super. Já jsem zvolila to nakladatelství z toho důvodu, aby se člověk dostal do knihkupectví, takže vlastně volala tady tu cestu, ale samozřejmě to malé nakladatelství, takže jako nemá žádnou přední místo v knihkupectví, jsem v české beletrii a ani prostě nemá možnost, protože ta kniha, tady takhle vypadá, nemůže být vlastně ani tím obalem, jo, bohužel je daná takhle a jsem ráda, že se jmenuji Paulišinová, protože jsem mezi Halinou Pavlovskou a Otou Pavlem, takže jako dobré místo v české beletrii. Jako musíš prostě jít tam konkrétně, že chce prostě nějakou knížku, člověk nemůže mít všechno, nebo moje. A jenom, jak jste říkala, že teda za tím Facebookem a Instagramem, že ještě něco, co to bylo, nějaký page knihy, nebo jak? Fanpage knihy, fanpage na Facebooku. Aha. Fanpage, tak to neznám. Tak to je dobrá inspirace i pro nás další autory, protože v dnešní době je opravdu jako těžké být vidět. A přesně jak říká Simona, pokud fakt nejste, já nevím, třeba Patrick Hartl, tak tu vaši knížku prostě nedají nikam tak, aby byla vidět obálka, že jo? Prostě to strčejí přesně takhle, jak ty knížky jsou v knihovně. A je opravdu těžké jako být vidět. Navíc i ti nakladatelé mají prostě ty svý koně, jako do kterých investují a prostě na zbytek tak trošku jako, nechci říct, že kašlou, ale jo, je to opravdu jakoby těžký, aby český autor prorazil. Takže si myslím, že to právě pak záleží i na tom autorovi, jak se s tím on sám vypořádá, jak vlastně bude pracovat na té propagaci. Se ještě zeptám, Simony, a klidně se i ptejte vy do toho chatu, cokoliv by vás zajímalo.
se zeptám ještě Simony, když teda teďka má za sebou vydání té první knížky, protože vím, že už se rýsuje, že bude nějaké pokračování, že jo, je to tak. Tak mě by zajímalo, jestli co by třeba teď udělala úplně jinak. Už od samého psaní, jestli třeba, jo, už ten samotný text byste pojala jinak a pak také, co se týče toho vydávání, jestli jste třeba přišla na něco, co bylo podle vás třeba trošku špatně a co byste příště zlepšila. No tak asi psaní bych to stejně nejde ovlivnit, takže to možná víc času, protože teď vůbec nemám čas, takže jako ten čas, když jsem psala tu první knihu, nebo když jsem psala první knihu, tak to byla korona a jako takže člověk byl doma, měl ten čas, jo, teď ten čas úplně není, takže to ne, ale spíš si myslím, že možná bych udělala křest knihy v nějakém v tom knihkupectví, protože já jsem ho dělala doma, pozvala jsem si jenom pár přátel a to, takže to bylo takový, jakoby nebylo to jakoby moc vidět, takže to bych asi udělala jinak a jinak asi bych ještě více se domlouvala ty autorská čtení, protože to jako, tím bych měla jako na domlouvat. Ale jinak asi nic neměnilo. Jo. A probíhá tam třeba i nějaká spolupráce s novináři? Popřípadě, jestli probíhá, tak jak? Ne, zatím jako nemám, bohužel jako nemám ty známosti, anebo všechno prostě se platí. Když chcete prostě mít článek, PR článek, tak všechno prostě stojí peníze. A i když třeba mám známý, tak vám řeknou nějakou částku, ale jako na to prostě nezbývá. No. Jasně, jasně. Takže jediná možnost teda ty sociální sítě a to autorská čtení. A ta autorská čtení probíhají u vás jak? Tak já třeba jakoby oslovuju, protože ta kniha je taková širokospektrá, takže se hodí i k vínu, protože tam popisují samozřejmě víno, cestování, takže hodí oblečení, takže se hodí jakoby do ženských kruhů. Takže třeba jsem měla u mý kamarádky, která má nechtový studio, takže pozvala svoje klientky a udělali jsme se takový krásný odpoledne, kde jsem vlastně měla autorské čtení. Nebo zase další kamarádka, ta zase dělá jako styling, takže zase pozvala svoje klientky do butiku, takže jsme měli takový krásný holčičí odpoledne v butiku s dobrým vínem, nebo třeba na nějakých ochutnávkách vína, nebo v knihovnách, tak to probíhají ty autorské čtení. Jasně, to je, si myslím, že v těch knihovnách je to právě dobrý, že tam třeba přijdou i lidi, kteří by se jinak o vás nedozvěděli, tak je právě dobrý rozšiřovat vlastně ten okruh potenciálních čtenářů. Já jinak jako se Simonou souhlasím, že to opravdu s těmi novináři bývá fakt kříž a je opravdu těžké se dostat do médií, protože buď teda ano, formou PR článku, což si musíte zaplatit, což vlastně nikomu se nechce, ještě obzvlášť poté, co si musel třeba i nějak spolufinancovat to vydání té knihy. A když si vezmeme, že ten autor je ten, který mu by se mělo platit, a ono to vlastně funguje v obráceně, že ten autor dává peníze za to, aby mu vyšla knížka, za to, aby se o ní psalo, tak to je opravdu jako dost náročný, jako být autorem v České republice, si myslím. Takže já vím, že s těma novinářmi, pokud nejste fakt jako už slavní, což vlastně bez nich nemůžete být, že jo, takže je to takový trochu začarovaný kruh. Já jenom jakoby dám takovou suvku, že vyplatí se těm novinářům už třeba i dát nějaký článek, který se třeba nebude, který se té vaší knihy bude týkat jenom okrajově, ale napíšete jim třeba článek, já nevím, třeba dejme tomu, že jo, vy máte skvělý téma, ten mlýn, jo, takže jim napíšete třeba o tom mlýnu a to, že je o tom kniha tam dát třeba na konci a že oni třeba pak jako potom sáhnou, jo, a bude to taková jakoby výměna, že vy jim vlastně darujete článek a oni vám vlastně udělají zadarmo reklamu, takže to je jediné, co mi jakoby k tomu napadá, jinak vím, že s novináři je fakt jako potíž, no. Jo, tak děkuju za tip, zkusím to. No a teďka ještě bych se chtěla bavit o té knižce. Vím, že je to teda soubor povídek, že jo, které nějak na sebe navazují. A chystáte druhý díl, že jo? Jste sama říkala, že ta knížka, nebo čtenáři, co čtou tu knížku, tak sami vám píší, kdy bude druhý díl. To znamená, že je ten konec takový jakoby otevřený, že se nabízí pro to pokračování. Už to máte promyšlený, jak budete pokračovat a jestli to opět bude soubor povídek? No, tak bude to opět soubor povídek. Už mám něco
vymyšlenýho, ale stále sbírám příběhy. Já nejsem tak spisovatelka, jako spíš sběratelka příběhů. Takže sbírám příběhy a docela mě teď pobavilo, protože jsem si říkala, no tak bych to třeba nazvala a jak to bylo dál. A já tam píšu v té knížce o sexu ve městě. A teď na mě vyběhlo na Facebooku asi předvčírem, že je pokračování sexu ve městě. A hádejte, jak se jmenuje. A jak to bylo dál. To je dobrý. No, no. A já vím, že to teda jakoby teď budu předbíhat, že jo? Protože ještě kniha není napsaná, ale až bude napsaná, a budete opět spolupracovat s nakladatelstvím Čas? To ještě nevím. Já zatím jako nemám, asi jo, ale zatím jakoby, to je opravdu, mám první kapitolu, takže jako dávno a opravdu ten čas teďko nemám, no, takže. Jo, takže ani na čas, ani na nakladatelství Čas. Ani no. Ještě možná u toho nakladatelství chvíli zůstanu, protože já si myslím, že ti, co nás poslouchají, tak by určitě, tak by je právě zajímalo, jak vlastně vůbec jako o tom vydání knihy a jak se k tomu třeba staví ty nakladatelé. Tak mě by zajímalo, jestli ten váš nakladatel nějakým způsobem pracuje na té vaší propagaci, nebo to bylo jenom opravdu o tom, že prostě vydáme vám knihu a jinak se starejte sami. No, asi tak. Bohužel. No. Bohužel, no. Jako, on vydává sám svoje knihy, vydává hodně knih, takže jako člověk jako zapadne. No. Takže opravdu ta propagace je jenom na mě. Dobře, teď máme další dotaz. Jak se vám podařilo napsat knihu za tak krátký čas? No, protože byla ta korona. Takže no. Bohužel, jako člověk seděl doma, trošku se bál, trošku více bál. A my jsme ještě teda jako bydleli na Slapech, koupili jsme dům právě po Okoři, jsme koupili dům na Slapech a v přírodě, v lůně přírodě a potřebovali jsme se trošku jako takový odstup od té právě od té minulosti a trošku jako načerpat síly, takže díky tomu vlastně jsem měla čas na tu knihu, takže ten čas byl úžasný a důležitý. Mm-hmm. Super, já bych jenom chtěla ještě vyhecovat další posluchače, aby mi psali, teda pro Simonu, aby psali otázky, nebáli se, protože já tady samozřejmě hážu nějaké otázky, ale nevím úplně, co vás konkrétně zajímá, takže určitě, určitě se ptejte úplně na cokoliv, teda co se týče psaní. A jinak já se tady, jo, tady jenom mávají, někdy mávají, tak taky mávám. A, no, nově příchozí. Zpovídáme autorku Simonu Paulišonovou, která nedávno vydala knížku pro ty, co se teďka přihlásili. A já bych se teda ptala dál a chci se ještě zase zpátky vrátit k těm ženským hrdinkám, protože to je opravdu jakoby v dnešní době hodně velký téma. A chci se zeptat, jestli má Simona nějaké jiné literární vzory, nejenom jako ve své knížce, ale ještě i jiné, kde jsou vlastně ty ženské hrdinky? Tak já miluju, nebo mám moc ráda knihy Evy Urbaníkové, protože v jedné fázi mýho života, kde jsem jako řešila velkou krizi, tak ty mi moc pomohly. Takže jako to mám moc ráda a všechny její knihy. Pak miluju Ivu Hercíkovou a její Hester, a ne o čem ženy sní, tak to je moje kultovní kniha. No, pak mám rád Jane Austenovou a jako hrdinku mám ráda Scarlett z knihy Severu od Margaret Mitchellové. To jo, tak vy to máte fakt zmáklý, ty ženský hrdinky. Jo. Super, byste mohla napsat nějakou studii. Jinak bych chtěla říct, tady mě někdo psal, jestli může být živým vysílání, funguje to u nás tak, že píšete do chatu otázky a já je pak přečtu. Už tady píše je další, pomohla jste si ve vašem psaní kurzem tvůrčího psaní, doporučila byste takové kurzy? No určitě, určitě. Vlastně díky kurzům Sobýváku jsem napsala tu knihu, protože jsem vůbec nevěděla, jako jak jo, to, jako ano, máte v hlavě něco, říkáte si, jo, tak to by bylo dobrý, ale jak to dostat na ten papír, takže to bylo vůbec, jako ten návod, takže to mi opravdu moc pomohl ten kurz, jsem za něj vděčná. Takže se potřeba jakoby překlenout ten most od toho nápadu, to dát to na ten papír, aby to mělo. Ještě se zeptám, proč jste vlastně zvolila povídkový soubor a ne třeba jiný žánr, jako je novela nebo román?
Se mi to dobře psalo, já nevím, prostě jako to, no to bylo samo o sobě, já jsem ani nechtěla jako mít tři hrdinky, najednou prostě byly tři hrdinky, jo, takže ono to prostě tak samo o sobě plynulo, až to tak vzniklo. Bylo to tak. Jo, že to bylo taky jako spontánní. Když jste to dopsala, tak kdo první to četl? No tak on to četl můj manžel, nebo já jsem to četla mýmu manželovi, když vždycky jsem dokončila tu povídku. Takže on byl první posluchač, první můj beta čtenář a trošku mi to korigoval, takže to byl jako on. A pak moje kamarádka Sidonie, která vlastně, který jsem taky vlastně posílala vždycky kapitul, jsem jí dopsala, takže to byly dva moji nejbližší lidi, kteří to ode mě, to měli z první ruky. A měli k tomu i třeba nějaké výtky, podle kterých jste třeba něco přepsala? Manžel, ano. Docela, i kvůli němu jsem přepsala asi dvě nebo tři kapitoly. Aha, aha. A dělalo vám to problém, protože mě přepisování, jako u mě je to šílený, já to, tak fakt s tím bojuju, tak by mě zajímalo, jak u vás. Asi ani ne, jako nějak, jako prostě jsem potom, jsem si říkala asi jo, že to tak jako má pravdu, tak jsem to přepsala, i sama jsem si potom sama přepisovala ty kapitoly, takže i vlastně díky, i paní editorka, kvůli tomu jsem asi dvě kapitoly přepisovala kvůli ní, takže asi mi to dělá problémy, když jako když vidím, že to je správně, nebo cítím, že to tak jako... Jo, a ta spolupráce byla úžasná v tom, že ona mi vlastně okomentovala ten text. Takže vlastně já jsem nedala tam vůbec nic ze svýho, jakoby svý slova, všechno to bylo mý slova, ale vlastně mi to okomentovalo, jak by to třeba udělala, nebo abych tohle z toho zpomínala a tak. Jako řeč je o redaktorce z toho nakladatelství Čas, jo? Že vám... Ne. Paní, to byla paní Kostašová. To byla... No. Jo, kterou jste si vlastně jakoby najala úplně odjinuť, která vám to sakum prác prostě poznámkovala a vy jste to pak podle jejich poznámek opravila. Ano. A z nakladatelství Čas, měli nějaké třeba požadavky, výhrady, nebo jak to bylo? Ne. Tam jakoby to bylo, protože už to vlastně dostali zeditovaný ten text, takže tam vlastně nebylo nic, jenom my to ještě jednou zkontrolovali, jak se týká pravopisu. Máme tady další dotaz. Jestli jste napsala něco ještě předtím, než jste vydala knihu, jestli jste psala třeba takzvaně do šuplíčku, nebo se vrhla rovnou na tuhle tu knihu? Tak já jsem se vrhla teda rovnou na tu knihu, ale psala jsem třeba, protože jak jsem dělala ty salony, tak já jsem vždycky měla nějakého hosta, ale uváděla jsem to, takže jsem vlastně psala pro slovy, tak to bylo, a potom já si píšu asi 15 let deník, takže jako... Ani mám nějaké zkušenosti, ano, do šuplíku, deník si píšu do šuplíku, ale jako sama od sebe jako jsem nepsala žádný povídání. Já bych asi chvíli u toho deníku zůstala, protože to mě hodně zaujalo. Vím, že v dnešní době bývá hodně zvykem jít z kůží na trh a vydávat svoje deníky, tak by mě zajímalo, jakou formou jste ten deník psala, jestli opravdu denně, jestli jste psala jako spontánně a za, jako takový spíš terapeutický psaní, anebo jestli jste tam třeba už vnášela něco, co by se mohlo i potenciálně číst, jestli byste byla schopná a ochotná své deníkové záznamy vydat. Tak to asi úplně ne, protože... V těch deníkách opravdu to je jakoby moje nitro, takže tam je to, já si toho píšu třeba jednou měsíčně a píšu si tam, co se stalo, co jsem prožila, co, i jsem třeba někde četla nějaký citáty, co mě, myšlenky, co mě zaujaly, tak to si tam píšu. Ale s tím terapeutickým psaním, tak já jsem taky, když jsem studovala arteterapii, mi dostala do ruky kniha Umělcova cesta od Julie Cameronové a tam ona právě, jakoby je to nějaký kurz, kdy se vlastně dostanete ke svému vnitřnímu umělci, nebo kde se potkáváte se s ním vnitřním umělcem a ona tam, jeden z těch nástrojů jsou ranní stránky, kdy si ráno vždycky, když se zbudíte, hned po probuzení, si vezmete A4 a máte na něco napsat, co vás napadne. A je to úžasné, byla studnice jako nebo jakoby cesta ke své vnitřní moudrosti, jo? Že to je neskutečné, co z vás vypadne. Porádno. Já to dělám do dneška jako ne, že bych už nepíšu ty ranní stránky, ale vždycky přemýšlím třeba právě o té knize, tak ráno mě napadá nejvíce myšlenek a nejvíce různých zvratů, zápletek právě po ránu v postavě.
A mě by zajímalo, jestli tím, že jste vlastně psala tyhle ty svoje deníkové záznamy, tak jestli to byla taková už jakoby průprava, příprava na tu vaši knihu, jestli jste cítila, že jste se třeba jakoby vypsala, jestli vám to jakoby k něčemu bylo i pro tu literární tvorbu. Já si myslím, že asi úplně ne, spíš jakoby cesta k sobě, jako poznání jako sebereflexe, poznání sebe sama a svých jako problémů a hlavně i jako vypsání se z problémů. To tam je jako hodně důležité, že člověk, jako když se na to podívá z té ptačí perspektivy, tak najednou vidí třeba to řešení. Takže k tomu mi to hodně pomohlo. To je hezký, cesta k sobě, skrz psaní. Já to tak mám teda. To je právě, že skvělý, když jakoby autoři se, že díky tomu psaní vlastně něco se o sobě dozví, potažmo jim to pak pomůže. Ještě se zeptám, jestli jste teda, když máte teda to terapeutické psaní, to deníkové, a pak tu vaši knihu, tak používáte jiné postupy, jako když píšete deníkový záznam a pak, když jste psala tu knížku, tak cítila jste, že najednou musíte postupovat úplně jinak, než jste byla doposud zvyklá psát? Jako určitě, už jenom to, že tu knihu píšu na počítači a deník si píšu v ruce, takže tam je velký rozdíl v tom, no. Takže, a já třeba i v té knize jakoby popisuju, že protože ta jedna moje hrdinka si píše deníky, takže vlastně to zase je kus mýho života a jak je to důležitý pro toho člověka, jakoby fakt psát ten deník, protože tam opravdu k tomu jako si přijdete na spoustu věcí právě na těch, na, jakoby sebereflexi, co chci, co nechci, co je pro mě důležitý a co je vlastně jako balast. Super. Ještě znova teda všem připomínám, můžete do komentářů psát jakékoliv otázky. Já je přečtu nahlas a Simona je určitě ráda zodpoví. A jinak já se teda ještě pár otázek mám v záloze. Chtěla bych se Simony zeptat, co jako do budoucna? Vím, že teda bude druhý díl vlastně těch povídek, ale jestli má třeba nějaký svůj sen, teda co se týče té kreativity, já nevím, ať už je to třeba sfilmování její knížky nebo třeba napsání románu, co prostě je ta úplně nejvyšší meta? No tak asi napsat ten román a sfilmovat tu knížku. Jste to dobře uhodila na hlavičku. Jo, moc líbilo. Tyhle ty dvě věci. Tak a teď se musím teda zeptat, jaké kroky budete k tomu podnikat? No, tak. To zatím ještě nevím. Malými krůčky k velkému cíli, takže napsat pokračování knihy a sbírat inspiraci na román a tak, protože asi by se mi líbilo jako možná, protože ještě jako co miluju, tak životopisy lidí, hlavně žen, teda zajímavých žen, které se vymykaly své době. Takže možná jako jednou se zaměřit na nějakou takovou ženu a napsat třeba o ní nějakou knihu, takže. To jo, to já už si to chci přečíst. Mě fakt ženské hrdinky zajímají a jako jo, to zní hodně dobře. A ještě se zeptám, jak jste teda mluvila o tom sfilmování, tak chtěla byste jako sfilmovat knížku, kterou napíšete, anebo už i tuhle tu o tom mlýně? Tohle o tom mlýně, protože úplně vidím ten scénář před sebou. To by se mi. No a tak jakoby možnosti jsou dvě, že jo? Buď ten scénář někdo napíše za vás, anebo ho napíšete vy. Když byste se rozhodla napsat scénář, jako rozhodla byste se tak? Šla byste do toho? To asi to a nevím. Zatím nemám s tím zkušenosti, takže to bych zase musela se jako podívat, jestli ano, jako jak se v tom. A zase není ten čas, no, tak úplně nevím. A nebo třeba potažmo napsat jenom námět s tím, že by pak scénář napsal někdo jiný a nabídnout námět třeba někomu. To Jo, by možná. možná bylo schůdnější. No, asi jo, no, že. Dobře. Tak, já teď podívám, co tady ještě. Jo, mám tady ještě jednu zajímavou otázku. A když se teda podíváte zpět, tak která fáze v celém procesu té tvorby a byla pro vás nejobtížnější. No, to je teď, jako ten pro a propagace knihy. No. To je asi pro mě úplně nejtěžší. No. Vůbec
jako těm lidem se nabízet, to úplně jako neumím, tak to je pro mě jako těžké. No a jako zkoušíte to sama, nebo jste třeba jakoby požádala někoho o radu, nebo že byste využila prostě nějaký, jak to říct, nějaký profesní rady, který by to třeba dělali za vás, nebo by vám aspoň dali návod, jak na to? No, zkouším to sama, no. Zatím sama s tím, že jako už, jako, a jsou ty knížky v tom knihkupectví, no. Takže je to tak, jako už jsem samozřejmě několik stovek jich prodala, to se, jako jsem šťastná, že se mi to podařilo, ale je to prostě, je to náročný, no. Je to, jako... A vy to teda prodáváte sama, nebo přes... Ne. Já prodávám i sama. Jako i sama, i přes ty knihkupectví vlastně jsou ty knihy u distributora, takže potom jsou v těch knihkupectví, jsou v Dobrovském, v Luxoru a v menších knihkupectvích. Jsou i v knihovnách, třeba v Městská knihovna Praha má 3 kusy, jsou stále vyprodané, stále si musíte na ně jako napsat, musíte být na čekací listině, takže to je fajn. No, takže jako tady nad tím způsobem. No a plus teda samozřejmě sama to prodávám na těch autorských čteních, nebo prostě přes známí, přes kamarády, přes Facebook, přes Instagram. Já myslím, že naše posluchače určitě i zajímá, jestli se vůbec dá vydělat na tom, když člověk vydá knihu, anebo to prostě člověk bere tak, že si splní svůj sen, ale jako vydělávat si na tom je hodně těžký. No, asi tak. Splní svůj sen. Protože to byste musela mít velký náklad a sama to neprodáte. To jedině opravdu vydat s velkým nakladatelstvím, že budete na těch předních stránkách, že přesně budete mít PR články, takže jako tak, pak jo, ale jinak jako sám člověk. Je to o tom, že si snu. Fajn. Tak. Ještě se zeptám, když... nechci jakoby úplně dopodrobná, jakou máte smlouvu, ale jestli vám ten nakladatel dává pak nějaký procenta z prodeje, nebo jak to funguje? Jo, určitě. Tak jako já jsem si platila celé vydání sama. Mm-hmm. Takže to není, takže vlastně mám vlastně, to jsou moje knížky, že jo? Takže, jo, jako, jo, jasně. Ale samozřejmě. Jako všechno je to, jako do knihkupectví jde všechno v komisi a samozřejmě dostanete, já nevím, 30%, nebo 40% z knihy jenom. Jo? Jako jo. To je ono. Já jenom teď zase udělám jakoby vsuvku pro naše posluchače. Tohle to nakladatelství, u které Simona vydávala, tak má teda tenhle ten způsob, což hodně malých nakladatelství má, že autor vlastně se podílí finančně na tom vydání, na tisku a tak dále. To znamená, že vlastně dává do toho peníze a pak samozřejmě těch 40%, co dostává, aby se mohlo vám pak zdát třeba, že je hodně oproti zase jiným nakladatelstvím, který třeba platí jenom 5-10%, ale je to třeba proto zase, že vám zaplatí celý tisk. Jo? A je to každý nakladatelství to má jinak. Je nakladatelství, který vám řekne, my vám knihu vydáme, ale nic vám za to nedáme. Pak je nakladatelství, který řekne, my vám knihu vydáme a ještě vám za to zaplatíme. A pak je nakladatelství, který řekne, my vám knihu vydáme, ale jsme bohužel malý nakladatelství, nemůžeme si dovolit platit veškeré náklady, takže se s tím dělíte na půl. Jo? Nehodnotím vůbec, který nakladatelství je špatný, který není, protože spousta českých malých nakladatelství chce vydávat dobrý autory český, nicméně nemají na to peníze a proto vlastně jako takhle je tam ta finanční spoluúčast. Tak, to byla jenom taková moje vsuvka, aby pak třeba ti, co nás poslouchají, neměli nějaké jako dezinformace a pak třeba, já nevím, u nějakého svého nakladatele se nedožadovali 40%. Chápu. Ono je hrozně těžké, protože když člověk je no-name, jo, takže je hrozně těžké jako vydat knížku s nakladatelstvím, aby to nakladatelství si to platilo, nebo platilo to vydání. Jo. Je to v dnešní době píše spousta lidí a samozřejmě všichni herci, herečky, modelky, já nevím, jo, dceři, všichni prostě píšou. Takže je to těžké. Na knihu je těžká doba, tak. Je, to je pravda. Já myslím, že člověk třeba dřív, když třeba před 20-30 lety vydal knížku, tak se o tom vědělo. Jo, psalo se o tom prostě. Dneska jako
denně vychází tolik knížek, že vydáte knížku a zapadne to, jo? Že fakt ta propagace, proto jsme se i o tom vlastně v dnešním rozhovoru hodně bavili, je fakt důležitá a pokud člověk, přesně jak říká Simona, není jako už slavný z něčeho předešlého, jako že by to byl nějaký sportovec nebo modelka, tak je fakt těžký. Nějak být vidět a tady opravdu pak jako pomůže se člověk sám tím, že bude pracovat na té propagaci. Což musí tak trošku i s tím sebezapřením, protože, jak říká Simona, nabízet se je, přece jenom to není úplně to, co ten autor chce, že autor chce psát a ne se nabízet. No. A zkoušela jste, Simono, aspoň přemýšlet o tom, že by to teda nabízel někdo za vás, že byste si zaplatila, já nevím, jak se těm lidem říká, nějakého markeťáka nebo někoho takového, kdo by... Na to bohužel nejsou peníze. Jo, že jako, už to... To je... Jako, to jsou další výdaje. Další výdaje to opravdu ta kniha nepokryje. Mm-hmm, jasně. A oslovovala jste třeba nějaký knižní blogery, protože tam vlastně ta spolupráce funguje zadarmo, že jo? Jo. Zatím jo, ale ono zase... Jak vychází hodně knížek, tak je to všechno jako zdlouhavý. Takže jako ano, napíšeme. No. Jo, ani myslím, že to... Ale no, povíte někoho, kdo má třeba na 10 tisíc sledovanost, tak už se vám neozvou. To už je zase moc. Jo. Takže, takže o 2000, 2000, 3000 sledovanost. Jo, takže je vlastně lepší začínat u těch malých a takhle si postupně být víc a víc vidět. Ano, asi tak. Dobře, no tak jo. Já ještě dám teda tak jakoby malou šanci, jestli se chce někdo na něco Simony zeptat. Simony, která napsala knížku s názvem Člověk nemůže mít všechno. Je to vlastně částečně autobiografický o třech hrdinkách ženských, který jsou tak trošku ze Simony samotný. A už se chystá teda druhý díl, druhé pokračování a dneska jsme se právě bavili hlavně o tom, jak být vidět, když člověk už tu knížku vydá, když už si splní tu první metu, tak jak se vlastně vydat na další. Protože už nikdo žádný dotazy nemá, já už jsem asi taky úplně jako vyčerpala všechno. Tak bych chtěla Simoně moc popřát mnoho štěstí s její první knihou a pak vlastně potažmo s těmi dalšími, ať se jí splní další sen, ať mlýn dojde ke sfilmování, protože si myslím, že to, jestli tady nějaký filmař, jo, tak si myslím, že by to opravdu mohlo být hodně zajímavý námět. A moc děkuju všem, kdo poslouchali a budu se zase těšit někdy na příště. Jo, já taky děkuju. Děkuju a mějte se krásně. Díky moc. Tak jo. Naschledanou. Naschle.